Dobrý večer, vážení přátelé, nebo spíš podvečer. Dnešním hostem, jako každé druhé úterý, je vojenský analytik pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte, přeji dobré odpoledne, dobrý podvečer a doufám, že si zase budeme mi zajímavě povídat. Jako vždy. Tak v první řadě, pane Kollere, co říkáte na to, jak se vyvíjí? Já furt čekám, kdy začne směřovat ta válka na té Ukrajině k nějakému konci, protože tam umírají lidi úplně zbytečně podle mého názoru a tragicky a vůbec neslyším ani a nečtu ani jedinou zprávu o tom, že by jedna nebo druhá strana řekla, pojďme se na to vykašlat a pojďme jednat, abychom to nějak ukončili. Jak vidíte tenhle problém vy, pane Kollere, jako odborník? Já nejsem odborník přesto. No, já taky nejsem odborník, já jsem český důchodce. Já jsem starý, blbej, nevzdělaný, že jo? Tak já taky. Jak šíří propaganda o individuí typu pirátů a podobně, že? Ale takhle, no přece Putin tam těch výzev k míru vyřečnil hromady. I před vypuknutím války. Nabízal se příměří. Podle mého názoru je tady zájem, aby ta válka trvala co nejdýl. A ten zájem je ze strany NATO EU. Hmm. Protože kdyby oni se do té války nevměšovali, tak se už před nějakými 2-3 měsíci mohlo začít jednat o příměří, armády by stály, lidi by se nezabíjeli a řešili by se věci u stolu. Nikdo by necpal na Ukrajinu zbraně, nikdo by tam netahal, nechytal chlapy jak dobytek a netahal je v poutech nebo svázané do armády a neposílal je do mlínku na maso. Nepřibývali by mrtví, nepřibývali by mrzáci, nepřibývali by vdovy, nepřibývali by sirotci. Hmm. A to já jsem jednoznačně přesvědčen, že to je politika NATO EU, která jako vždy se snaží každou válku protahovat. Irák, Afghánistán 20 let, Mali příští rok 10 let. A to jsou všechno jejich války. Podívejte se, jak to vypadá do dneška v Jugoslávii. Tam je nepřátelství na život a na smrt díky té sviňárně, co tam způsobili právě na to EU. Ano. A to a v podstatě to též vidíme na Ukrajině. Rozeštvávání lidí, vraždění, krev, vyvolávání nenávisti, zhovadilosti, surovosti. Musíme si připomenout, že kde bylo OSN, kde bylo NATO, kde bylo EU, všichni se ohánějí humanismem, lidskými právy, prvním právy, právo člověka na život, že proč jim nevadilo, že už v roce 2004 začal teror proti, řekněme, té rusofonní části Ukrajinců. Proč jim nevadilo, že v roce 2014 už se začalo vraždit ve velkém a vraždili nikoliv nějací Rusové, ale vraždili tam ukrajinští fašisté. No právě. Nikdo to neřešil. Do dneška nikdo neřeší ty vraždy v Oděse. Nikdy nezajímalo na to EU ani OSN, jak se chovali ti různí bandité, azováci a podobně v těch dobitých oblastech Donbasu. Nikdy. To se přehlíží všechny tyhle zločiny svinstva a vyrábí se, doslova se vyrábí, vymýšlejí a špikují do médií výmysly o ruských zločinech na bojišti, ne, že by tam nějaké nebyly. A nakonec se ukazuje, že naprostá většina jsou výmysly, lži, podvody nebo upravená realita. Tady je evidentní zájem od 3 organizací, které se zaštiťují mírem a lidskými právy, o to, aby se ta debilní vražedná válka protahovala. Oni mají hlavní podíl na tom, že ten konflikt, který byl, řekněme, takový latentní, že přešel do skutečně války v Evropě a vzorové evropské války, to znamená, že žádné legrácky typu Iráku a Afganistánu, opravdový masomlínek, kde umírají denně stovky, možná tisíce lidí. Ano. Pane Kollere, ještě jedna věc mi tam zaráží. Vy jste říkal o tom, že se nevyšetřovaly ty vraždy, všechno, protože tohle, ale já to vnímám ještě z jiného pohledu. A to, dneska máme, teďka máme výročí začátku operace Wehrmachtu proti Stalingradu. A tehdy, a se taky o tom nemluví, Německo tam provádělo genocidu nejen Židů, ale dělalo plánovanou genocidu Slovanů.
No to dělalo už v Polsku. Ano, to, ano. Je dost, to, to nastupujete dost pozdě. Ne, to já jsem mluvil o tom, já vím, že to začali už v Polsku. Taky Poláci měli percentuálně největší ztráty vzhledem k obyvatelstvu. Měli 17,3%. No, ono je otázka, jestli nejvíc neměli Bělorusové nakonec. Tak to jsem v těch statistikách také neviděl. No to je jasný, no. Protože Bělorusko je vedený jako součást tehdejšího Sovětského svazu, ale já jsem zakoupil o nějaké americké informace a Američani tvrdili, že nejvíc zničená země a nejvíc mrtvých bylo Bělorusko. Ano, tam taky bylo největší partizánské bojové hnutí Bělorusku. No tak samozřejmě, protože ten teror ty lidi doslova donutil proti Němcům bojovat. No. Nicméně, co říkáte na to, že se podařilo to, co se nepodařilo Hitlerovi a Třetí říši, a to, že se vybíjí dva slovanské národy. Oni tak se... ono se jim to povedlo, když se podíváte, tak oni tam přece měli přes 500 000 příslušníků bývalých Rudé armády plus 100 000 zločinců z Ukrajiny, že v rámci německých ozbrojených sil, tak ono se jim to už částečně povedlo. No ale to byli lidi, kteří samozřejmě, dneska se o tom nehovoří, že tam byli prapory SS a Galicien a já nevím, banderovci a všechno tohleto, nicméně, aby se dva státy, dva slovanské národy do sebe pustili v téhle veliké vošklivé válce. To tady nebylo. Tak jistě, na tom se pracovalo 30 let. Já jsem měl včera vystoupení Ivana Davida, bylo to jako docela zajímavé, jako na veřejnost moc nechodím. Tam jsme se tím zabývali teda taky. No ale tady, se, tady přece vidíme naprosto jasnou věc. 30 let se na Ukrajině a v Evropské unii buduje nenávist proti Rusku. Kdysi tady bylo soupeření mezi NATO a Varšavskou smlouvou, která byla teda personifikována spíš jako záležitost ruského vedení, nebo tehdy sovětského vedení, pardon, do kterého spadlo samozřejmě i to ukrajinské, tak pro zajímavost. Ano a tudíž se to změnilo a vidíme vlastně 30 let jednu věc, přípravu na likvidaci Ruska. To znamená zničení Ruska, rozparcelování Ruska na několik menších států, otrockých států, jako je naše země, že jo, v současnosti, kde z Rusů udělají bezprávné chudé otroky, jako vzorem tohoto postupuje Ukrajina. Že jo? To je přesná ukázka toho, jak si globální lichváři a jejich poskoci domácí v řadě zemí představují budoucnost. Stát, který ovládá několik lichvářů a ostatní lidé jsou v podstatě bezprávný dobytek, s kterým si dělají, co chtějí. To vidíme na Ukrajině, tam se jim to skutečně povedlo. Jo. A totéž byl cíl v Rusku, jenomže jaksi to skončilo ve chvíli, kdy skončil opilec Jelcina, nastoupil Vladimír Putin, no a začal tam dělat pořádek a začal stavět Rusko na nohy a vyhnal největší lumpy, kterým šlo o to, aby tam v Rusku jenom kradli a ničili. No a těch 30 let vlastně se vytváří v Evropě protiruská propaganda na téma zločiny Ruska proti Ukrajincům. A tohle se tluče těm Ukrajincům 30 let do hlavy. To je známá otázka toho hladomoru na Ukrajině, to jsme tady probírali xkrát, ten hladomor tam samozřejmě byl, ale jak tedy propaganda NATO EU, tak Ukrajiny přehlíží několik zásadních faktů. Největší podíl toho hladomoru na, můžeme říct teda genocidě, oni se tím rádi ohánějí, že to byla Stalinova genocida. Na té genocidě odnesla teda ta, řekněme, ruská či východní část Ukrajiny. To je první věc. Ti by si měli stěžovat nejvíc a ty si nestěžujou. Za druhé, v té, řekněme, druhé části, v těch zhruba 2/3, které jsou dneska fašistické, no tak tam byl největší podíl potravin na hlavu v celém Sovětském svazu. A odtamtud, ale i z té ruské oblasti Ukrajiny, Kaganovič a různí zloději, upozornil bych, že Kaganovič byl pověřenec Lenina, který byl pověřen zprávou Ukrajiny a on udělal v podstatě první krok k té nenávistné nacionalizaci Ukrajiny proti Rusům. On vyrobil vlastně Ukrajinu, chytil se původních plánů rakouské rozvědky, která vlastně Ukrajinu vymyslela.
protože vlastně žádná Ukrajina nikdy nebyla. Byla Kyjevská Rus, Ukrajinci byli vždycky malorusové. Ruské národy jsou tři hlavní, což jsou velkorusové, to je dnešní Rusko, malorusové, což jsou Ukrajinci, a bělorusové, a tyto, mezi těmito národy vlastně není téměř žádný rozdíl. Já bych připomněl i ten prostý fakt, že v roce 1990 vlastně žádný Ukrajinec nemluvil na Ukrajině ukrajinsky. Tam se doslova z ničeho vyrobil ukrajinský nacionalismus. Tam se do lidí za 30 let natloukl jazyk, který nepoužívali. Tam se 30 let do nich tlouklo, že jsou oběti zlých Rusů. A skutečně tím se zároveň zakrýval fakt, že ta Ukrajina je příšerným způsobem ožebračovaná, rozkrádaná, rozparcelovaná mezi několik lichvářů typu Kolomojského, Porošenka, Tymošenkových, Balogových a tak dále. Rojsmana můžeme připomenout, pak tam takový menší zlodějíci typu Jaceňuka a tak dále. No a výsledný efekt je, že ten národ opravdu zblbli z určité části a vyrobili tam doslova fašistickou nenávist vůči všemu ruskému. No, abych se ještě vrátil k tomu hladomoru. No, takže tam zaprvé nejvíce byla postižená ta ruská část, která je nejvyspělejší všeobecně, a za druhé se odtamtud tajně vyvážely potraviny do Rumunska a Turecka. Že tam chtěl Stalin prosazovat kolektivizaci, prosím, ale tu prosazoval i jinde, a třeba v Kazachstánu byl stejný hladomor jako na Ukrajině. A nikdo netvrdí, že ho tam sváně prosazoval Stalin. A hladomor byl i v Rusku. Mimochodem, na tom hladomoru se podíleli i naši západní spojenci současní, protože svého času odmítli přijímat platby ruských dluhů ve zlatě. Ano, i ve zlatě, ano. Ano, což mimochodem teď zkoušejí zase takovouhle šaškárnu, a požadovali, aby se různé technologické komplexy, to znamená továrny a podobně, které Sovětský svaz nakupoval v Anglii a v Americe, platili potravinami. No a Rusové tedy platili potravinami a dopláceli na to jejich lidé, takže celý ten slavný hladomor je kombinace více faktorů, a ten podíl, že by Rusové chtěli vyvražďovat hladem Ukrajince, na to minimální. Nicméně z toho se udělala mantra, na které se staví politika Ukrajiny vůči Rusku. A přitom to vlastně ani ukrajinská politika přímo není. Je to vymyšlená politika NATO EU, která byla implantovaná vlastně po rozdělení Sovětského svazu, po bezproblémovém odchodu Ukrajiny. Já bych doplnil ještě jednu zajímavost. Rusko zaplatilo dluhy za materiál dodaný v rámci smlouvy o půjčce a pronájmu, známý jako Lend Lease, až v 90. letech. Tam byly velké tahanice, ono Sovětský svaz vlastně většinu toho materiálu vrátil, vojenského, což se téměř neví, Američanům, to znamená, vrátili jim všechny lodě, které zůstaly, tanky, letadla a tak dále, to se všechno vracelo, takže se vlastně platili jenom potraviny, suroviny a tak dále spotřebované, a pak se tam teda handrkovali, Stalin uhandrkoval teda podstatně nižší cenu, ale nicméně za to měla samozřejmě zaplatit svůj podíl i Ukrajina, a Rusko tenhle podíl za Ukrajinu zaplatilo v 90. letech, jo? Takže tak ty zlí Rusové za Ukrajince. To jsem nevěděl. No, tak to jsou takové zajímavosti, jak vlastně ty Rusové, ty Ukrajince nenávidí, jak z nich žijou. Jo. No, takže celé je to postavené v podstatě na uměle vytvořené nacionální nenávisti Ukrajinců proti Rusům, přestože je to vlastně jeden národ. A přesně na podobné nenávisti uměle vytvářené a podpoře islámského terorismu byla vyvolána válka v Jugoslávii. A v obou případech se jedná o svinstvo ze strany NATO a EU, přičem Organizace spojených států vůbec nezasáhla. Ano, nezasáhla ani v jednom případě. Pane Kollere, já jsem se také dočetl v projevu Borise Johnsona, který v podstatě volal Angličany, aby se připravili na otevřenou válku United Kingdom, tedy z Velké Británie, Spojeného království, s Ruskou federací. Samozřejmě dneska už není Anglie nebo Velká Británie součástí Evropské unie,
ale je to taková podržtaška, nebo... Ne, je to americká kolonie. V Británii je více než 120 amerických vojenských základen na pracovišť. To mi říkal můj kamarád, který se znal s britským ministrem Michaelem Heseltinem, což byl asi jeden z nejinteligentnějších britských ministrů obrany, nebo takový ten průměrný demokratický blb. Byl určitou dobu ministrem za doby Margaret Thatcherové a on tam kdysi vznesl v britském parlamentu dotaz, kolik je tam vlastně amerických základen. Tam nějaký mluvčí tam říkal 20 a teď se začal se ozýval smích a bučení. No a nakonec to došlo, že jich tam víc než 120. Ano. A ty tam jsou zřejmě už od dob druhé světové války. Ono se to postupně rozšiřovalo. Tady je třeba si připomenout ještě jeden fakt, který se moc neví. Británie dodnes nezaplatila Americe svoje dluhy ani za první světovou válku. Hlavně, že my jsme museli zaplatit. No jistě, my jsme museli zaplatit všechno. Ano. Je zajímavé, že Sovětský svaz nemusel zaplatit pomoc Lend-Lease, v rámci Lend-Lease, který dodala Británie. Britům platit nemusel, přestože to bylo někdy i materiál a zbraně, které Britové nakupovali za svoje peníze ve Spojených státech, takže oni Rusové platili ten Lend-Lease i za ty Ukrajince jenom Američanům. Ona to teda byla většina materiálu, třeba dodat, ale Britové Rusům to odpustili a naši vojáci tam bojovali a našim, které nás potopili v roce 38 a 39, tak my jsme tu britskou pomoc, co do nás investovali, ta letadla, na kterých lítali naši piloti, ty tanky, na kterých jezdili naši tankisté, včetně těch bomb, kterými teda naši parašutisté zlikvidovali Heydricha, tak to jsme museli všechno Britům zaplatit. Ale Britové nezaplatili dodnes nejen tedy Lend-Lease za druhou světovou válku, ale oni nezaplatili ještě ani za tu první. No, tak to je to samé jako Německo. Nezaplatilo... V podstatě žádné reparace. A už se to úplně to utichlo, až první o tom začali hovořit Řekové, protože ty, když byli před tím krachem, tak řekli, když už teda tady nás Němci vydírají, protože většinu dluhopisů řecké vlády koupili německé fondy důchodové, aby na tom vydělávali. A kdo myslíte, že koupil naše dluhopisy? No taky samozřejmě, ty to kupujou nejvíc. A Francouzi. A Francouzi. Tak ty Řekové otevřeli právě tenhle ten problém a představitelé nejenom naší vlády, o té Fialově už ani nemluvím, ale všech těch vlád o tom nechtějí mluvit, protože dneska je tady čtvrtá říze a zase vládne Německo, tak si přece pánička nepohněvají. No je to tak, no, mně přišel krásný vtip, kde je rozchechtaný, vyžraný posl, jak sedí na svých dvou židlích, že na jednu by se nevešel, za ním je obrázek Fialy a posl tam říká, sehr gut, konečně máme v Čechách premiéra, kterého potřebujeme. No já jsem to zase viděl, jakože je nejlepší premiérem Ukrajiny. No, to je, ano, to jsem dostal taky, ale ten posl mě sedí daleko líp. Jako, takhle, co má z Fiala společného s Ukrajinou, no on je přece totéž, co Zelenský. Zelenský je šašek Kolomojského a Fiala je šašek Babiše. Tím pádem šašci jaksi jsou si blízcí, to je stejné jako to naše předsednictvo v Evropské unii, to se tady podává, jako by jsme tam šli vládnout i Němcům. Víte, mně to připadá, jako když ve středověku ti vladaři a vévodové a různí šlechtici si pořizovali šašky a blázny pro své obveselení. Jo, tak ten šašek si nakonec mohl sednout i na ten dvůr a na ten trůn to vládce a předvádět tam různé skopičiny. No a tak mně to připadá to naše vedení Evropské unie v čele s Fialou. Jo, to znamená, ano, šašek si tam může něco předvádět a panstvo se bude bavit a když tak mu hodí ohlodanou kost. No, když jsme předsedali naposledy Evropské unie ten půl rok, tak to byla ostuda od podlahy až ke stropu. Tak padla Topolánkova vláda. Vůbec bych se nedivil, pane Kollere, a nezlobil, kdyby se historie opakovala.
No tak uvidíme, bylo by to dobrý, protože horší přehlídka jaksi diletantů a ubožáků se hned tak nevidí, asi záckých slouhů. No ale já si myslím, že Fiala má velkou podporu, protože zdatně olizuje jakýkoliv anální otvor na západ od našich hranic. Pane Kolere, my jsme se o tom ještě nebavili, ale jakmile probíhá další a další ta akce Dozimetr, tak dozvíráme se další a další podrobnosti. Já víte, co je nejhorší, že vám skáču do řeči? No, nevím. No, že takováhle zlodějsko-korupční aféra, typicky demokratická, to je jedna. A kolik je takových afér, o kterým se nic nedozvíme? Ano, přesně tak, o kterých se vůbec nic nedozvíme, který probíhá, já přesně tak. Ale jedná se tady o jinou věc. Co říkáte na to, že v podstatě do toho, jak se ukázalo, jsou zapletěni nejenom politici STANu, ale i přes Hřiba, Piráti, TOP 09, ODS. No, teď je to jedna zlodějská banda, která si takhle rozkrádala rozpočet. Samozřejmě, myslíte si? Ale to tady přece máme od 90. let. Vzpomínáte si na porcování medvěda? No je. Jak se rozebírali přebytky ze státního rozpočtu, si rozebírali jako svoji kořist ve válce. No to jsme u toho, co já jsem tam řekl právě na tom vystoupení Ivana Davida, že si připadám jako v okupované zemi. Problém je v tom, že místo okupační armády tady máme naše politiky, naše ozbrojené síly, především BISKu teda, no a naše média. A ti všichni tady fungují v podstatě jako okupační armáda proti vlastním lidem. Nehledě na to, že tady máme, přijímají se stále nové a nové okupační protektorátní zákony. No, to je ono. No, přesně tak. Představte si, že jsem se bavil včera s jedním naším posluchačem, který je taky obviněn tou Národní centrálou pro organizovaný zločin. To je taky taková... Ty by měli zavřít celou vládu. No, měli, ano. Když se ano. Podíváme na ten Dozimetr a spol. Ano, měli. Ale já zase tvrdím, že by se... A nejenom tuhle. Já jsem zase říkal, že by se měli přejmenovat na politickou policii. No, tak jistě, no. To je v podstatě gestapo, že jo? Ano. Přesně tak. A teď si představte, že co mi říká ten náš posluchač. On jenom dal ke sdílení projev nějakého analytika anglického, který se koukal na Ukrajinsku a na ten konflikt nezúčastněnýma očima a říkal pravdu. A on to sdílel, jenom to sdílel na nějakém tom Facebooku nebo kde. A za to ho obvinili z propagace genocidia. No jo, no tak to jsou takové pokusy o zastrašování lidí. Propagace genocidia by znamenalo, že tam volá potom, aby se někdo vraždil. No právě. To jsou ubohé konstrukce, které skutečně připomínají nacistický teror za druhé světové války. Nebo řekněme možná 50. léta, kdy se do lidí bičem tlouklo, že byli špioni imperialistů. Hmm. To jsou metody úplně stejné, tady vidíme, kam jsme to za 30 let té demokracie docela dotáhli. No, k tomu opravdu není moc co dodat. Říkám, jako v okupované zemi, druhá světová válka, sich rein dienst, přesně, když bychom teda byli u té politické policie, že... A potom 50. léta, že zvěrstva soudružská. No tady se člověk musí taky pozastavit vlastně nad tím, co tady komu patří. Jo, jsem uvažoval, že vlastně máme už dneska jenom jedinou velkou zbrojevku, což je Czechoslovak Group. Můžeme si dát japonské pivo z Plzně, můžeme si otočit kohoutek s vodou, teče nám tady francouzská česká voda, že můžeme jezdit v německých autech značky Škoda, které vyrábí naši lidé a tak dále. Takže říkám okupovaná země, co je nejhorší, okupovaná vlastně vlastními politiky a právě takovými policajty, kteří slouží cizáckým zájmům a místo, aby chránili naši zemi před afroislámskou invazí, dneska před invazí kde jakých vagabundů, zločinců, pašeráků, zbraní, práčů, špinavých peněz a podobně z Ukrajiny, tak místo toho terorizují lidi, kteří nechtějí být otroky. Jak říkám, ukrajinizace pokračuje. No, opravdu je to hrozný. Tady se taky byl zablokován člověk, který na Facebooku umístil fotografii chudáka uprchlíka z Ukrajiny, který sem před tou válkou přijel ve sportáku McLaren.
Jo. No to ne, hele, já jsem mluvil včera shodou okolností s kamarádem, který se byl přihlašovat autem. A říkal, že jak si tady v Praze, v tom přihlašovací centrále, že tam byli dva Češi a 40 Ukrajinců. Hmm. Sami uprchlíci samozřejmě. Ano, ano, ano. Si tam přihlašovali auta. No, je to zkrátka, ale to se říká správně, ukrajinizace. A ono to má svůj význam. Protože jak jsem poslouchal už před časem pana vicepremiéra Rakušana, tak on počítal s tím, že tady můžeme uživit až 1 000 000 uprchlíků, přičemž aspoň 750 000 jich tady zůstane nastálo, aby zaplnili naše pracovní místa, která tady máme neobsazená, protože Češi nechtějí pracovat. Ale no tak nechtějí pracovat za žebrácké mzdy, ty, že? Ano. Po 30 letech, kdy nám před 30 lety říkali, že dosáhneme po 10 letech německé úrovně, to mají lidé poměrně plné zuby, pak se nemůžeme divit, že mladí doktoři, kteří mají plat horší než pokladní v hypermarketu, že odcházejí do Německa. No jo, ale tady je ještě jeden problém. Ono se taky uvažuje o tom, že se jim rychle budou dávat česká občanství, aby tato pětikolka měla své voliče. Šestikolka, nezapomínejte na šéfa Babiše. Šestikolka, přesně tak. Takže oni, aby měli dalších, téměř 1 000 000 hlasů. No, tady je otázka, jestli se jim to povede, protože ono tím, jak tady začíná klesat životní úroveň, tak ono to přestane být taková výhra pro ty Ukrajince a nakonec budou mít tendenci jít jinam. Už i to jsem taky zaregistroval, že... No proč by tady měli nakonec smrdět, když to tady bude za chvíli na stejné úrovni jako u nich? Žebrota a teror. Na druhou stranu nebude tady rozbitá země a to je moje další otázka. Jak vy vidíte, no zatím, jak vy vidíte, pane Kollere, jednu věc. Podívejte se, jak se rozbila Jugoslávie, jak se rozbil Irák, Líbie a Afganistán. Kdo to Afganistán, Mali, kdo to potom spravuje za peníze těch rozbitých států? Ale on to nikdo nespravuje, to je to nejhorší. Jako v tom Iráku, tam je to katastrofa, tam se jim v podstatě nic nezměnilo. V Afganistán je rozbité a prezident Mali vyzývá žoldáky francouzské, aby táhli, že ano, mezi ně patří naši vojáci, protože tam nechce, že je vnímá jako okupanty. Podívejte se, jak vypadá Sýrie, že jo? No, jak vypadá Ukrajina, nakonec, jak se těžce dostává celá Jugoslávie z toho svinstva, co tam v podstatě realizovali na to EU jenom proto, aby zničili Jugoslávii. Dneska tam máme dva narkomafiánské státy a vůbec se nemluví o tom, že se tam cpou eura horem do Bosny a Kosova a nemá to vůbec žádný výsledek a jsou to vyloženě zločinecké státy. No právě v Kosovu nejdřív vynášeli do nebe toho Tačiho a teďka ho soudí Mezinárodní soudní dvůr. Já teda nevím, jestli ho odsoudil nebo jestli to furt probíhá, ale četl jsem před časem, že byl pohnán před Mezinárodní soudní dvůr za obchod s orgány během té války, s lidskými orgány. Ano, po 30 letech. Ano, ano. Málo. To je přesně ono. Takže to je taková komedie. Nejdřív tam zavraždili Miloševiče, že podívejte se, co udělali s mladičem za to, že chránil svoji vlast. Podporovali tam vyložené islámské zločince typu Tačiho, to nebyl zdaleka sám samozřejmě. A teď si budou po 30 letech hrát na spravedlivé. Najednou, koho chtějí přesvědčit, když Evropská unie na to nedělá nic jiného, než šíří zlo a válku. No právě to je, když se podívejte, jenom furt křičí, že na to je obrané aliance, obraný pakt. To bylo naposled někdy před 30 lety. Ale kde všude válčilo, že jo? Dobře, ale říkám, před 30 lety existovala Varšavská smlouva, tam byl aspoň teoreticky, řekněme, důvod k tomu, aby to NATO existovalo, protože Varšavská smlouva byla silná a mohla napadnout západní Evropu. Nikdy k tomu nedošlo, třeba dodat. Pokud mě paměť neslouží, pane Kollere, tak
NATO vzniklo dřív než Varšavská smlouva. No, no, o dva roky. To, Varšavská smlouva právě vznikla jako reakce. Já to na měsíce teď nespočítám z hlavy tak rychle. Jo, ale skutečně ano, Varšavská smlouva byla vytvořena jako odpověď na vznik NATO. Přesně tak. Protože vlastně země na západ od německých hranic se obávaly vlastně nacistického revanše. No a podívejte se, teď podporujou stát, kde se vůbec netají tím, a jsou vidět tady stovky videí, a ty naši policajti, ty naši političtí Sicherheitsdienst, tak ti pořád pronásledujou lidi, a my to všichni vidíme, kdo máme internet, že tam já jsem viděl fotky malých dětí desetiletých, jak tam pochodujou a hajlujou. Jistě, ale přece podpora nacismu a fašismu je v naší zemi trestný čin. No. A jestliže to někdo tady propaguje v čele s naší vládou, tak by měl být stíhán. Přesně tak. Jak a je děje to se pravý opak. Takže bohužel musíme konstatovat, že my nejsme žádný právní stát, ale že my jsme pomalu jakýsi fašistický přívěsek fašistické Ukrajiny. Pane Kolare, nezdá se vám, že ten strašák hnědej, toho hnědýho moru, že teď obchází tu Evropu, počínaje od Bruselu a Evropské komise stále razantněji a rychleji a plošněji? No samozřejmě, protože dneska jsme se dostali do situace, kdy globálním lichvářům vyhovuje fašizace Evropy za účelem útoku proti Rusku. Já si nespomínám takhle z hlavy na jméno toho kongresmana amerického, který v nějaké debatě, protože Albrightová tam tehdy vysvětlovala, že článek NATO nezakládá povinnost vojenské pomoci, což je přesný opak toho, co tady tvrdí různí blbci, počínaje Pavlem a jinými šiřiteli nesmyslů. Albrightová tehdy byla teda sekretářka zahraničí, neboli teda ministryně zahraničí americká, a navíc tam nějaké právní pracoviště kongresu, tam vystoupil jeho, já nevím, jestli šéf nebo nějaký specialista, a ten potvrdil tento názor, že ten článek 5 tu povinnost nezakládá. Mm-hmm. Jo, takže, no a tehdy se tam nějaký kongresman ptal, k čemu je vlastně NATO jinému, než k tomu, aby bylo proti Rusku. A? No nic, tam žádná odpověď nepadla. Nepadla. Mlčení je souhlas, nám vždycky říkali. No, no, no to je, když se podíváte dneska, tak zase ty chytří mlčí a ty blbí vůči. Bartoš nebo Babiš se vůbec Ukrajině nevyjadřujou. Ano. Protože špinavou práci za ně dělá ta z těch zbývajících 5 trubců, plus jejich voliči, plus jejich partajní soudruzy. A Babiš mlčí a tváří se jako prýma kluk, že se o ta Ukrajina netýká, a Bartoš to sami. To je pravda, ano, protože tak oni, ty Piráti, ale to je, ale vůbec stále jsou ticho. To není poprvé. Hmm. Jako když se podíváte na těch 8 let, co tady Babiš vládnul, protože ty první 4 roky sice jakoby vládnul Sobotka, no ale zlatý oči, že jo, to byl stejný kašpar, jako byl Nečas, když vládnul Kalousek. Takže a už v té době jsem si všimnul jedné věci. Babiš se k důležitým otázkám nikdy nevyjadřoval a Bartoš, což je vlastně designovaný nástupce Babiše, určený globálními lichváři, tak ten dělá přesně tu samou politiku. Ty jenom vykládají nějaké populistické blafy, ale k vážným otázkám se nikdy nikdo z nich nevyjadřuje. No, ale vždycky se tam vyjadřuje teďka v podstatě Rakušan a Fiala. No jistě, no to jsou ty na tu špinavou práci. Nehledě na to, že normálním zemi by člověk, jehož hnutí nebo politická strana je součástí, a to tady je prokazatelně součástí mafiánské skupiny, tak tato partaj by měla rezignovat. Ono, jako, když mluvíme o té politické straně, to by znamenalo asi všichni členové, a to asi nejsou. Tam samozřejmě bude hlavně to vedení, které si na těch zlodějinách a úplacích mastí kapsy, že jo. Ale jako, tady se dá mluvit o tom, že vedení těch politických stran některých se skutečně aktivně zapojilo do porušení zákona, což je, no bohužel to je typické pro demokracii, že jo, a euroamerickou. Ta se skládá, jak já jsem to tam taky opakoval včera, lež,
korupce, byrokratický teror, nezákonnost a nespravedlnost. To je pět pilířů euroamerické demokracie a Evropské unie a bohužel i naší politiky, vnitřní i vnější. Já jsem neřekl, že by to, že všichni členové stanu byli mafiáni. Ne, vy jste říkal, že jako ta strana. Jako ano, ta strana to znamená všichni členové. Jejíž vedení se na tom podílelo, tak by měla rezignovat na vládní místa. A vy si dovedete představit, že oni by rezignovali na ta koryta? No já si to představit právě nedovedu. Proč asi šli do té politiky? No jistě, že aby na to sloužili čekali. Lidem, kteří je volili? No. To si může myslet. U nás v naší demokracii je blbec. No ale podívejte. Všichni jenom proto, aby si nakradli. Pane Kolere, podívejte na ty diskuze, kolik těch brbců jim věří. No jo, no tak jako, ale to přece je vývoj posledních 30 let, kdy se nám zhoršilo školství a národ hloupne. Zeptejte se profesorů na školách. Všichni vám potvrdí, že národ hloupne. Kolik lidí si myslí, že Babiš je spasitel? To je k smíchu úplně, jak ten národ zblbnul. To je další část té ukrajinizace. Zblbnout a ožebračit. To jsou dva základní pilíře. A třetí pilíř je proti někomu poštvat, aby lidi si nestarali o to, že je někdo zdírá z kůže, že je okrádá, dělá z nich žebráky, dělá z nich blbce, tak se hledá vnější nepřítel, na koho se ukazuje, což je Rusko. To vidíme přesně na té Ukrajině, tam prostě 30 let těch zlodějin je třeba zakrýt válkou. A na tom, kolik lidí tam umře, to je jim úplně jedno. Úplně jedno, přesně. A další věc, co říkáte na to, že současně s tou válkou na Ukrajině neustále probíhá muslimizace země, teda Evropy, a příliv těch migrantů. O tom vůbec nehovoří. No, o to jste mi teď nahrál, protože jsem zakopl o článek, kde se psalo, jak jsou ty Francouzi na tom výborně, že jsou nezávislí na Rusku. Ano, oni vozí ropu, plyn i uran z Afriky. Jenomže Francie má s těmi státy v té Africe dohody díky těmhle s těm svým nákupům energetickým, že umožňuje migraci do Francie z těch zem. Ano. Takže oni sice jsou nezávislí na Rusku, ale za to platí tím, že mají půlku Francie už pomalu černou. Ano. A že už takže tam nevím, co je lepší, jestli je mít ruský plyn nebo plnou zemi černochů. No, největší sranda, aspoň já se tomu musím smát, když tady polská vláda prezidentem Dudou slavnostně prohlásila, že se odstřílí od ruského plynu a berou ten plyn od Němců, ale on to je a ten ruský plyn. A Němci otáhnou rourou z Ruska, no to je přesně. No přesně tak, jo. Ale to je stejné jak s tím kapalným plynem, který nám chtějí dodávat Američani, kdy 30% světové produkce kapalného plynu je ruský a většina téhle produkce jde do Spojených států. Ano, ano. Vozí se tam ruskými loděmi, protože Rusko má největší flotilu na transport kapalného plynu. Kdyby tato flotila vycouvala, tak nedokážou Američani zásobovat Evropskou unii kapalným plynem ani omylem. No a samozřejmě to je stejné jak s tím naším obilím a Polákama. Prostě blbci v Evropské unii, včetně Poláků, si kupují ruský plyn od Němců nebo ruský plyn od Američanů a slavnostně jsme se odstřílili od Rusů. To je stejné jako to, když Poláci skoupili značnou část naší úrody obilí, protože naše vláda se zabývá blbostmi a lumpárnami a podporou fašismu a teď tam budou Poláci nastojat to prodávat zpátky naše vlastní obilí díky našim vůdcům, tak pak se nedivte, že rohlík bude stát stovku. No a navíc teďka jsem dneska četl, že už Slovensko oznámilo, že se zvedá cena plynu na Slovensku o 76%. No to už my jsme dostihli dávno. To jako ty no nám se to bude ještě zvyšovat. Nám se to bude ještě zvyšovat. No, samozřejmě. My děláme přesný opak toho, co bychom měli dělat. To znamená být nezávislý z hlediska energetiky. To je přece to, když si řekl, že generál de Gaulle, nezávislost z hlediska energetiky, potravy na zbrojní výroby. To je jeho názor, to je věc z 50. let snad, nejpozději 60. Já jsem to tady už taky kolikrát omílal. No jaký je výsledek?
My jsme naprostá kolonie, která musí dovážet většinu potravin, to je první věc. Energeticky jsme závislí na kdekom. No a co se týče zbrojního průmyslu, máme jedinou velkou zbrojovku, což je CSG. Že ty ostatní většinou patří cizákům. No tak ono tady patří všechno, už tady nemáme vůbec nic. No jistě, říkám, připijeme si japonským pivem z Plzně a prostě umejeme nohy ve francouzský vodě z kohoutku. Že? A teďka vám tomu řeknu... Není co dodat. A je zajímavý, že tohle jaksi policie nestíhá. Jo, tyhle lumpárny, nevýhodné smlouvy, že jo, ta Veolie, to je obzvlášť teda výborná věc. Ano. Tam jako ta smlouva je tak nevýhodná, že by to nepřehledl ani idiot, ale ku podivu, jak si nikdo se o to nestará. Můžeme si připomenout Hamáčka, že jeho prodej auto, kamionové dopravy České pošty do zpřátelené firmy, že? Kde tedy údajně, říkám údajně, na papíře jsem to neviděl, má on podíl. Ten člověk by měl sedět ve vazbě a nic se neděje, no bodeť, jak by mohla takováhle parta někoho zavřít za to, co dělá sama. No, on prý je tam tichý společník, se tvrdilo, ale říkám, je to neověřený, protože to nikdo ověřit nedokáže. No ale jako, no. Aby to udělal jako z lásky k někomu a ve prospěch státu, to asi těžko. No samozřejmě, když se s tím zvedne u ceny mnohonásobně, že jo. Ale tady mám ještě jinou věc, kterou taky policie nestíhá. A je to s podivem, proč to nestíhá. A to jsou ty vyhazované peníze na neziskovky. No tak jistě o tom není co dodat. Proč? Babiš přece jednou jakoby zahrál a potom okamžitě zalezl. Ano. To jsou miliardy. To jsou miliardy, které vyhazujeme pro nic. A živíme lemply, kteří nedělají nic smysluplného. A pak místo, aby lemplové někde makali a dělali něco pořádného, tak sem dovážíme Ukrajince na práci. Naštěstí většina z těch, co sem přišli pracovat, tak to jsou ti teda, co sem přišli už před nějakými 10-20 lety, jo, bych připomenul. Jo, to byla ta první vlna, to jsou skutečně slušní a pracovití lidé, ano, a co tam ano. Byli lumpové, no tak ty policie rozehnala. No a teďko se policajti chytají za hlavu, protože říkají, teď nám sem ty kriminálníci přitáhnou znova ještě víc. Ale o tom se taky nemluví, samozřejmě. Ale... O tom, že se tady pašou zbraně z Ukrajiny, že se tady rozjíždí ukrajinská narkomafie, že se tady perou špinavé peníze ze zločinů na Ukrajině, korupcí počínaje a konče teda prodejem těch zbraní, co jim tam my zadarmo dáváme. A to nikomu nevadí, tohle. My se stáváme skutečně pračkou špinavých peněz, kde jakého lumpa. Upozornil bych, že třeba ve Spojených státech je to federální zločin. U nás je to něco úplně normálního. Ano, já jsem taky čet na našem mainstreamu, prosím pěkně. Myslím, že na Seznam zprávách před časem. Taky je jinde než u Lukačoviče. Že to napsali, že zvracejí se 90. léta s tím, jak je ta vlna uprchlická z Ukrajiny. Do bank se začíná miliony v igelitkách. Ano, přesně tak. A to je přece trestný čin. No. A existují věci jako bankovní dozor a je vidět, že to vůbec nefunguje. Ale my tady dlouhodobě působíme jako pračka narkomafie, že jo? To jsou ty naše slavná kasína. Můžeme si připomenout, že jo, lichváře Valentu, největšího šéfa našeho hazardu. Ano. Český Majer Lansky, bych řekl přímo. Senátor, mimochodem. Ano, senátor. To Majer Lansky to na senátora nedotáhl, to byl amatér. Úplnej, jo, ale přece je známo, že kasína a herny jsou největší pračky špinavých peněz. To tady fungovalo dlouhodobě. No a teď to akorát nabývá grády a už se tady perou špinavé peníze normálně ve velkém v bankách a nic se neděje. A tady vidíme, že celá ta takzvaná uprchlická krize z Ukrajiny slouží z velké části, kromě teda štvaní proti Rusku a vyhazování našich peněz na podporu fašistického státu. Slouží mimo jiné na to, aby se z Ukrajiny vyvezly miliardy zločině nabitých dolarů a tady se prali. Já si to taky myslím. Další věc jsem četl, co za to říkáte, pane Kolere, že, a to prosím, že z amerického tisku toto, ta informace, že podle všech ukazatelů tajných služeb je ukrajinská mafie nejlépe vyzbrojenou složkou společnosti.
No tak to zcela určitě, zvláště po tom, co se tam dodalo takové množství zbraní. O tom přece mluvil nějaký americký generál, který byl rozčílený tím, že ta pomoc vojenská, která se dodává na Ukrajině, se tam za prvé rozkrádá a za druhé se dokonce prodává do zahraničí. Já už jsem taky četl informaci, že už se prodávali do Islámského státu dževeliny. Jo, to jsme říkali na kasus byli. Když to řeknu na rovinu, tak možná, že už to někdo opsal. To je stejné, jako když se objevily informace o ruských tancích a někteří odborníci, kteří poslouchají moje pořady, tam používají moje odborné výrazy a vydávají to za vlastní moudra. To je normální, to se děje i u nás tady, že si nás převezmou někteří a to, co se tady dovědí, tak to používají za to svoje myšlenky. To je, to, na to si musíme zvyknout. To je jedno s druhým, jako když se podíváme na ty ceny elektřiny, že jo, které jsou naprosto zbytečné, no, stačilo by odejít z té elektrické burzy v Lipsku. No tak já se ptám, teda, když teda ministr Havlíček to přehlédl, samozřejmě jak jinak, určitě to udělal taky zadarmo, Babišův ministr Havlíček, a trval na tom, že musíme to teda prodávat sami sobě za spotové ceny, ale z vlastní elektřinu, takže díky tomu ji máme nejdražší v Evropě, no, několik a sedminásobně dražší než Němci. No tak já se ptám, kde je dozorčí rada ČEZu? Tam je přece dozorčí rada, kdy si tam mimochodem zasedala Klausová. Oni tam dostávají asi 200 tisíc ročně za to, že tam párkrát přijedou. Ano. Jo. No a kde je teda ta dozorčí rada, která tam je proto, aby obhajovala státní zájmy? Jak mohli dovolit tíhle lidé, aby ČEZ přešel o vlastní vůli na burzu a zdražil všem elektřinu a poškodil tak celý stát? A co na to RU? No jistě, to je jedno s druhým. Jo, RU to taky. A kdože ho vedl? A nic se nedělo, protože v době, kdy se to začalo pytlikovat, tak tam byla paní Vitásková. A nic energetický regulační úřad proti tomu neudělal. A víte, proč? A říkám, to je ono, že tady se neustále vymýšlí strategie, Fiala stupidně žvaní, a přitom první krok, aby se napravil problém, je odchod z Lipské elektrické burzy, přestat krmit Německo, přestat krmit americké lichváře a patrně i jejich podílníky u nás, kteří z toho žerou, z těch miliard, o které přicházíme díky těm vysokým cenám. A vrátit cenu elektřiny na cenu, která je tady, to znamená náklady plus zisk. A už tím bychom zlikvidovali i část problému s plynem, protože ti, kteří spalují plyn, by mohli přejít, řekněme, na to, že by vařili na elektrickém vařiči. Určitě by jim vyšel levnější, než platit tisíce za víc za plyn. A navíc... Já jsem toho názoru, ještě, že vám skáču do řeči, že celý stát, jestli chce normálně fungovat a nebýt jenom dojnou krávou kdejakých lichvářů, zlodějů a hajzlů, jo, tak by měl přejít na elektrifikaci státu, protože mě tady připadá, že už jsme horší jak Lenin, protože ten kdysi elektrifikoval Rusko, aby přivedl mužiky do civilizace. No. Fiala a Babiš, ty nám tady za chvíli udělají z žárovky luxusní zboží, které budeme rozsvěcovat akorát na Silvestra, když se na to našetříme. A když to řeknu na rovinu, tak nejrozumnější cesta je elektrifikovat stát pomocí jaderných elektráren, nový, samozřejmě ruského typu, protože Rusové umí recyklovat palivo, takže by nám ty elektrárny mohly fungovat 50 let. A do té doby by se dal problém s elektřinou řešit a hromada věcí, na kterou se používá plyn, přičemž plynové rozvody jsou podstatně dražší, složitější a nebezpečnější než elektrické, by mohla přejít na elektřinu. Byl by to nejrozumnější způsob a nic z toho se neděje, protože kolem toho plynu jsou akorát kšeftaři a zloději všeho druhu, kteří si na to mastí kapsy. A to, co se děje kolem elektřiny, to je vyložený skutečně organizovaný zločin. A je vidět, že ta Fialova vláda za žádnou cenu z té lipské burzy nechce odejít. No a já vám řeknu proč. Já jsem tady měl odborníka na energetiku, přednášel na vysoké škole, je tady člen těch všech a on do toho strašně šije. No proč my nemůžeme odejít z té energetické burzy? Ona už je v Lipsku. Protože tam mají podíly lichváři, u kterých má půjčky pan Babiš, řekněme si to na rovinu. No tak to neříkal, ale menšinoví akcionáři, protože stát vlastní většinu,
menšinoví akcionáři jsou především akcionáři ze Spojených států. No, teď o nich mluvím. A američtí zednáři, trejdové pana Babiše, za jejich peníze, když poté, co přišel s holým zadkem, se tady stal milionářem, protože si tady skoupil kde co. Za čí peníze? Za americký, kdy to říkal sám Klaus. Klaus přece se snažil Babiše zastavit a zabránil mu, aby tady získával půjčky u nás a v Německu svého času. No tak šel do Ameriky a tam mu jeho zednářství strejcové dali možnost výhodných půjček a za to si tu všecko skoupil. Teď mu tady patří kde co a pak vystupuje ve videích, které se rozesílají po důchodcích a mekta, nemáme nič, no my nemáme nič a on má miliardy a to tady přišel s holou řítí. No ale právě kvůli těm menšinovým akcionářům nikdy nemůže dojít k vykoupení té menšinové, toho menšinového podílu akcionářského v tom ČEZu, abychom si to ovládali sami. Právě... Ale tak jako, ale tam se to dá všechno regulovat, pokud je zájem. No, my... Oni nemůžou rozhodnout jako menšinová partia. No právě... To je daný právě tou vazbou na Babiše a další. A na americkou ambasádu. Kdyby... Ale americká ambasáda nás nemusí zajímat. Tyhle lidi jdou úplně mimo ní. To je samostatná reálná moc. To je stejné jako naše ambasáda v Americe, jakou tam má hodnotu. Vlaje tam ukrajinská vlajka před naší ambasádou, jsme tam za šašky. No, hele, tady v podstatě oni si to nesmějí dovolit. Ale smějí, ale musí to... chtít a jim se nechce, protože by jim někdo vynadal, nebo že by na ně někdo vytáhl, co byl jejich otec za války, že byl gestapák, nebo že udával lidi, nebo kolik toho rozkradli ještě za komunistů. Oni na ně mají na všechny páky. Jako, tady by totiž se měla vyhlásit jedna věc, ono už se nám pomalu blíží konec první hodiny, a vyzývám občany vlastenecké, začněte dávat dohromady svoje informace o našich politicích, kteří se tady chovají jak sluhové okupantů, o jejich rodinách a předcích a budeme, myslím, všichni koukat. No o Havlovi už toho víme dost, o takovým Halíkovi taky třeba. Ale myslím, že je tady hodně našich politiků, o kterých se toho ví strašně málo. Když se na ně podíváme pořádně zblízka pod drobnohledem, tak budeme koukat a možná, že zjistíme i na základě čeho se chovají jako slouhové cizáků. Nejenom proto, že si na to mastí kapsy. Opakuju, vyzývám občany, aby toto dělali. A dají se najít informace ve velkém množství na internetu. Zdaleka ne všechny. No jistě, že ne všechny, ale pro lidi jako obyčejné lidi, ty se k tomu dalšímu nedostanou do žádných archivů. Ne, ale proč do archivu, kdy ty lidi přece nepřiletěli z Marsu, ten Fiala a spol. Někde žili, ano, někde ano. Mají rodiče. Někdo ho zná. Přece ty lidi je znají. Ano, ano, ano. To je přesně to, co mi vadí na komunistech, že z nich nikdy nevylezly tyhle informace, člověk to pracně schání. A komunisti, kteří tohle všechno věděli, počínaje toho, že Havel byl členem KSČ více než 2 roky, tak o tom mlčí jak zařezaní. Proč? Protože v tom jedou s nima. Asi jo. Stačí se podívat na soudružku Konečnou, že jo, typickou Sorošovku, která tady hraje levicové komedie a hraje si na vlasteneckou bojovnici a přitom jediný, co dělá, že od 18 let smrdí v politice, má u toho koryto a posluhuje cizákům. Stačí si vzpomenout, jak hlasovala v Bruselu. Ona vykřikuje, že jednou hlasovala jinak než SPD, to je možný, ale co ty ostatní hlasování? Tak já, co pokud já vím teďka, co jsem se bavil naposledy s Ivanem Davidem, tak, protože oni hodně teďka hlasovali, kdyby byl ten COVID korespondenčně po elektronicky, tak ona teď už si dává pozor a většinou hlasuje... No teď už jo, samozřejmě. Ve shodě, no, právě. Ale podívejte se na ty roky předtím. Ano, tam byla vyloženě protičeská, ano. Ano, to já vím. Ona to byla taková, no. Helejte, ale vůbec, pane Kolere. Já tvrdím jednu věc. Znám několik slušných komunistů. Ale já znám docela dost, ale většinou to nejsou ti ve vedení. Ty nejsou ve vedení a kteří nepřevlíkli kabát a nerozutekli se kvůli mamonu a kvůli korytům někam jinam. No, a nestali se z nich antikomunisti jako třeba ze soudružky Němcové. A že? Nebo ze Štětiny. No tak to už vůbec. Nebo z Halíka. Nebo z Halíka, ano. Protože třeba Štětina,
ten jako jediný novinář... To byl nomenklaturní kádr první třídy, že jo, Štětina. No jistě. A jako jediný novinář Československa dostal povolení navštívit Bajkonur. Jistě, a vzpomeňme si na Otápka, že jo. Kdy to byl lektor marxismu, leninismu a dneska je to nejhorší bojovník proti Rusku a proti komunismu. No. Stačí se podívat na Koláře, že jo, tatíka našeho slavného starosty na Praze 6. Kdo pak to byl? Komunistický nomenklaturní kádr jako prase. To je přesně ono, oni si ty ale lidi myslí. Ale tohle chce skutečně, aby si lidi vzpomněli, aby si lidi rozhlídli, podívali se, kdo je jejich soused. A začít toto organizovat, protože my máme před sebou vážný úkol do budoucnosti. Přestat být kolonií. No, a to znamená, že to nezrealizujeme nějakými silnými keci a máváním vzduchovkami, jako někteří troubové. My se musíme prostě těch slouhů cizáků zbavit legálně. Ano. A tady je otázka, a ta je naprosto závažná, jestli to budeme dělat tak, že se všichni vrhneme tedy k SPD, jestli by to vůbec SPD chtělo, jak by se na to tvářil pan Okamura, anebo jestli se bude muset vytvořit další subjekt, který bude buď samostatný, anebo tu SPD podporovat a postavit se proti těmhle slouhům cizáků, který z nás dělají druhou Ukrajinu. A začátek je tam, kde jsou znalosti o těch, kteří slouží cizákům, přestože si je naši lidé volí jako svoje reprezentace. Já bych to doplnil, pane Kolere. Ta šance je teď v komunálních volbách, protože všichni tihleti vlastizrádci, tak ti někde bydlí, někde ji někdo zná. Ano, přesně a tak. A přesně tak by tam ti lidé měli dávat informaci svým známým i mimo, a soustředovat je k vlastencům a utvořit centrálu informací, protože řadu našich politiků vlastně drží v tomhle otroctví jenom informace o jejich rodinách, ať už to jsou zločiny z doby války, ať už to jsou zločiny z doby 50. let, ale v podstatě řada z nich je vydíratelná, případně jsou to teda korupční aféry ze současnosti, že? Protože oni pak přijdou, řeknou, hele, ty si tamhle dostal, že jo, Fialo, každý rok x milionů, no tak koukej držet hubu, nebo začneme řešit, co s těma milionama vlastně děláš? Na tu tvoji neziskovku, která propaguje sudeťácké zájmy, jak říkal tedy v tom vtipu ten posel Zergut. Nám konečně máme v Čechách premiéra, kterého potřebujeme. Ano. No tak, teď on se s tím ani netajel. Vážení přátelé, po přestávce, která teďka začne, tak můžete posílat SMSky, ale nevolejte, protože ten telefon mi tady ve studiu Beta stále nejde. Takže neskoušejte ani volat, já vás neuslyším. Já se sem nemůžu dostat technika, snad se mi to podaří v příští neděli. A takže pište jenom SMSky, prosím vás, a já je budu prezentovat panu Kolerovi. Takže to je moje prosba na závěr první hodiny. Pane Kolere, my si dáme teď 4 hodinky přestávku, a ve 14:09 se zase budu těšit, že se uslyšíme, ano? A už máme zase po přestávce a já vodám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano. Tak ještě jednou, pane Kolere, dobrý večer. Já bych ještě tady nakopnul pár otázek. Ano. Než tady začneme řešit to, co nám někdo pošle na internetu. Mám tady pár takových nápadů, ať se k tomu, kdo chce, jak se postaví, ale jsem toho názoru, že u nás v této kolonii by se mělo řešit 5 základních problémů. To je energetika, potraviny, zdravotnictví, školství a bydlení. Protože z bydlení se v podstatě dneska stala lichvářská spekulace a na bydlení v podstatě z mladých lidí téměř nikdo nedošáhne. Nebo naprosto. Já si vzpomínám, jak za bývalého režimu existovaly firemní byty, kdo podepsal závazek, že bude pracovat u nějakého podniku 10 let, dostal byt, byly služební byty ministerstva vnitra, ministerstva obrany, byla možnost poměrně široká postavit si družstevní byt. To vlastně dnesko všechno není.
Dneska se z toho stal sprostý kšeft a lichvařina nejhoršího řádu. A to je ukázka přesně těch Babišů, těch Fialů a dalších, kteří si na tom ve spolupráci s všemožnými lichváři mastí kapsy. Uvědomme si, že máme jedinou českou banku. Všechny ostatní patří cizákům, to je něco naprosto nenormálního. Potom si tady dělají, co chtějí a derou z nás prachy, jak to jen jde. To je pravda. Máme jednu českou banku, ano. Ano, tak. Když jsme mluvili o tom, že tady je někdo stíhán za podporu genocidy, já bych tomu řekl asi tolik, že cílem nacismu a fašismu, což vidíme, je realita ukrajinského politické reprezentace a těch, co ji podporují ze strany EU a NATO, byla vždycky genocida. Můžeme si připomenout holokaust, můžeme si připomenout pogromy. Na tom se podíleli ukrajinští fašisté za druhé světové války a dneska se to tam oslavuje jako hrdinství Ukrajinců. Takže a pokračuje to ve smyslu genocidy proti Rusům. Takže pokud někdo by měl být obviněn z podpory genocidy, tak ti, kteří podporují současný ukrajinský fašistický režim. A první, kdo by měl skončit v kriminále, jsou ti, kteří tam jdou bojovat na straně těchto zločinců. Nějací dělají nám z nich pomalu hrdiny, přitom jsou to blbci a zloději a lumpové. Lumpové, protože jdou bojovat za režim, který je fašistický neboli zločinný. A blbci jsou to, protože jdou někam riskovat život za kšefty nějakých lichvářů, kterým Ukrajina patří. To jsme u dalšího problému slavného Babišova výroku, že stát jako firma. Tak jestli chce někdo vidět, jak vypadá stát jako firma, tak ať se podívá na Ukrajinu. To je přesný výsledek toho, když si někdo zprivatizuje stát. Tak ho dokonale vydrancuje a z lidí udělá otroky. Protože tady se neustále mluví mezi obdivovateli Babiše o tom, že on je podnikatel a že jako firma. To není jako když si koupíte nějakou svoji televizi nebo autíčko a pucujete si ho. Ne, to je o něčem úplně jiném. Babiš není podnikatel, Babiš je lichvář. A může se klidně vztekat, ale je to tak, protože podnikatel je ten, který si tu firmu založí, malou, velkou, a pracuje v ní a rozumí tomu. Já mám kamaráda, který má 3 firmy, a je to opravdu zámožný člověk a má i poměrně velký slovo tam, kde bydlí a nemíchá se do politiky, bych upozornil. A v těch firmách funguje celá jeho rodina, manželka i 2 synové, a makají tam kolikrát od rána do večera. A hlavně, když on do některých z těch svých podniků přijede, tak je tam znalostně naprosto nejlepší a srovnává tam ty své podřízený, který dělají chyby. Babiš, ten, co ten ví o orání nebo agrotechnických lhůtách, co ví o výrobě dusíku? Nic. Ten si jenom nakoupil za cizácké peníze různé podniky u nás na Slovensku, v Německu. Někdy ty podniky získal naprosto s prostou agresí. Vůbec nerozumí tomu, co se v těch podnicích děje. On s tím jenom kšeftuje a plní s tím cizácké zájmy. To není žádný podnikatel, to je lichvář. To je přesně to, jak byl lichvář vnímán a definován za velké francouzské revoluce. Ono se to pak zdeformovalo, ten výraz, že lichvář je jenom ten, co půjčuje na vysoký úrok. No, to je sice pravda, ale ve skutečnosti původně ten lichvář je ten, který si za peníze kupuje moc. A to je přesně Babiš. Jo, a Babiš není řešení. To znamená, jak jste mluvil o tom, že když padne na podzim Fialova vláda, tak ale řešením není, že místo ní nastoupí Babiš. Místo slouhy nastoupí šéf. To je nesmysl. Tím si nijak nepomůžeme. Nehledě na to, že jestli se Babiš stane prezidentem, tak se akorát schová před zákonem a už nikdy nikomu žádné dluhy důchody nezvýší. To řadě lidem vůbec nedochází, tyhle věci. Já někdy žasnu, jak jsou lidi tupí. No a tady, pardon, je tady ještě jeden problém, na který bych upozornil, protože jsem si občas si počtu diskuze na internetu a žasnu, jak jsou lidi blbí. To já taky. Jo, a tam byla diskuze o Drábové a tam nějaká její obdivovatelka vykřikovala, teda písemně samozřejmě, že teda Drábová musí věci rozumět, protože to studovala. Jo, pravda, Drábová té energetice rozumí, teda hlavně té jaderné, té ostatní si nejsem jistý. Ale vtip je v tom, že poté, co se dala na politiku,
tak ona už nevyužívá ty informace tím způsobem, že by je využívala ve prospěch tohoto státu a dělá přesný opak, drávovka, bez ohledu na svoje odborné znalosti. Vemte si, jak se tady zuřivě stavěla proti ruské možnosti dostavby Temelín. Přitom moc dobře ví, že ta ruská technologie je lepší a bezpečnější. Dobře ví, že ruské články fungují. Dobře ví, že Rusové mají 100% zvládnutou recyklaci, což prodlužuje možnost činnosti té jaderné elektrárny i v době, kdyby byl nedostatek uranu a článků z nich vyráběných. Ona to všechno ví, ale prosazovala tady o stopéro americkou cestu. Dneska se vyřadila ruská možnost používání jejich bezpečných článků do našich elektráren a zase se tady tlačí americké a francouzské. Už jednou tady byla málem havárie z články od Westinghouse. A jsem zvědav, jestli ta konec tady nebude mít obrovský problém s poškozením jaderné elektrárny, nebo dokonce s nějakou havárií nebo nefunkčností jaderné elektrárny díky tomu, že v oblasti energetiky jak Babišova, tak tato vláda prosazuje ideologické a neodborné řešení a odbornice Drábová toto ideologické řešení podporovala. Já jsem, pane Kodere, dneska se dozvěděl, že do Temelína a Dukovan budeme odebírat nikoliv ruské palivové články, právě ale Westinghouse, který je vyrábí někde ve Francii. Jo, ano, už tady jednou... ale ty články se tady zkoušely a byla málem havárie. No přesně to tak, rychle museli je vytáhnout a museli tam dát ty ruské a Rusové sem začali rychle zase dovážet ty své články. Já jsem taky zvědavý, jak to všechno dopadne a mám takovou obavu, abychom tady neměli nový Černobyl nebo Fukushimu. Jasně, protože děláme ne odbornou, ale ideologickou energetiku. Ano, no já někdy mám dojem, jestli se naši vážení politici vládnoucí dokážou sami aspoň vykadit bez toho, že k tomu mají povolení z Bruselu, případně z Washingtonu. No, nebo i z té americké ambasády, no, řekněme. Jo. Ne, ale tady jsme skutečně v situaci, že nás ožebračují pro skupinu lichvářů, který mají minoritní podíl na ČEZu a nakonec to skončí tak, že my tady jsme žebrota. Fiala udělá všechno pro to, bude vymýšlet kdejaké skopičiny a komedie, jenom aby nemuseli odejít z té elektrické burzy v Lipsku. No a potom, jak se nás tady ožebračou, tak si ještě u těch samých lichvářů se budou půjčovat v Americe peníze a zadlužovat tenhle stát. Já bych to nazval přímo fialovou perpetuum mobile. Já bych to nazval vlastní zradou. To je otázka názoru, to je právní vyjádření vlastní zrada. My to snad ani nemáme zakotvený v tom, v naší současné jurisdice, protože mám dojem, že by z toho byl obrovský problém. Někdo mi dokonce říkal, že máme v ústavě, že jsme Československá federativní republika, protože když vyráběli tu naši slavnou demokratickou ústavu, tak to tam zapomněli. Tak to jsem si nevšiml. Já taky ne, ale někdo mi to volal a myslím, že to čet, takže mě to docela pobavilo. Takže skutečně my tady kvůli tomu, že se musí mastit kapsy nějací minoritní lichváři, na kterých stojí podnikání pana Babiše a které tady musí poslouchat i Babišův slouha Fiala, no tak my kvůli tomu budeme všichni chudnout, protože nesmíme odejít z lipské burzy. Takže já jsem toho názoru, že možná, že by se i vyplatilo, kdyby jsme z té lipské burzy odešli, no a ať si pan Fiala a pan Babiš půjčujou od těch lichvářů ty peníze a ty peníze jim posílají jako ten zisk, kterým vyžírají naši republiku přes tu lipskou burzu a vyšlo by nám to levně, že my bychom aspoň měli normální ceny elektřiny a to radši bych zaplatil ty dluhy, co oni nadělají tím, co by si od nich půjčovali. No k tomu se stahuje první dotaz, pane Kolere. Já ho přečtu. Dobrý večer vám oběma, pánové. Chtěla bych se zeptat pana Kolera, jestli je pravděpodobné, jak Rusové zveřejnili, že v červenci zavřou plyn. Četla jsem, že od července do srpna. A druhá věc, Zelenský je zločinec jako všichni, co ho poslouchají a snaží se Rusko zničit. Ale to může vyústit ve velkou tragédii. Zelenský ale hlavně zločinec vůči ukrajinskému národu, když to řeknu na rovinu. Protože místo, aby se staral o to, aby Ukrajina vzkvétala, tak jí pomáhá rozkrádat a hná do války a žene Ukrajince do masomlínku. No, to je úplně... A co se týče toho zavření plynu, ano, já jsem to taky četl, že
Rusové. No ano, to je možný, chystají. Ale já si myslím, že to ještě není taková divočina. Divočina začne v říjnu, kdy začne topná sezóna. Přesně tak, ano, až začne topná sezóna. A já bych řekl, že tam bude teda úhelný kámen války na Ukrajině. A bude tady úhelný kámen existence této vlády. Jsem o tom přesvědčen. Existence Evrop, celé Evropy. A celé Evropy, ano. Protože pak už teda Evropské unii nezbyde buď než couvnout s tou podporou fašistů a nebo jít do války proti Rusku, to znamená do třetí světové války. Přesně tak, já si to taky třetí obávám. Možnost není. Není. Jdeme dál. Zdravím vás oba pánové, moc rád si vás vždy poslechnu. Děláte skvělou práci, jen bych si říci, že je třeba, aby jsme byli optimisti. Fašistická svoloč, zloději, mafiáni a lidojedi, kteří se u nás dostali k moci, tu věčně nebudou a brzy padnou. Mám tak, rád optimisty. Počkejte ještě. Tak též všichni náckové, jak američtí, tak evropští, zase padnou jako v roce 45. Přeji vám oběma výborné zdraví a hodně energie, píše David Skalík z prostřední Bečvy. Tak. Ano, děkujeme, ale já si vzpomínám na ten film Podivné dědictví, jak tam vysvětloval ten pistolník, kdo je optimista. Jo? A já teda říkám, že optimisti umírají jako první. Hmm. Já zase tvrdím jednu věc, přesně se to pojmenoval. Já bych si moc přál, aby tahle Fialová vláda padla, ale bojím se, abychom Babiš nespadli. Není náhrada. A přesně tak, abychom nespadli. Padne lokaj a nastoupí pán. Ano. To jsme přesně u toho, jak jsem říkal, v té Evropské unii. Ti naši ubožáci tam přijedou se tvářit, jakože šéfují Evropské unii a ve skutečnosti budou v pozici těch šašků a bláznů, to víte, že jo. Který se tam budou zesměšňovat a nakonec jim tam zamávají a budou říkat, no konečně ta pakáž Česka zase otáhla, ty kašpaři. Tak tady se ptá Ivana, dobrý večer. Kamarádka z Prahy mi psala, že když jde po Praze, po městě, není si jistá, zda je ještě doma nebo na Ukrajině. Nehrozí nám tady to, co na Donbase? Četla jsem, že pravý sektory oddíl Azov stále trvá, píše Ivana, a jenom poznámka. Stanjura u Moravce prohlásil, že skapalněný plyn není problém, ale že nám chybí ty přístavy. Lekla jsem se, že bude chtít kvůli tomu budovat moře, píše paní Ivana. Tady je vidět, jaký je Stanjura hlupák. To je přesně ten problém, protože to o tom jsem mluvil, skapalněný plyn z Ruska, dopravovaný ruskými loděmi a kupovaný od Američanů. Samozřejmě za víc, než kdybychom ho kupovali z Ruska, ale ono se ten skapalněný plyn taky musí z té kapalné podoby přetáhnout do té plyne a tak dále. Ono to není žádná legrace. Já jsem mluvil s jedním člověkem na téma Stanjura o tom, jak je chtěli dělat tu výpravu nebo dělali tu výpravu do Emirátů a to přesně ukazuje, jaký jsou to troubové, že vůbec neznají poměry v Arábii, protože podobnou výpravu kvůli plynům tam dělali Němci a skračovali to a naši to tady. Ne, to je přesně jenom, oni dělají samé komedie, jenom na to, aby mohli zastínit fakt, že nechtějí odejít z té lipské burzy. Říkám, opakuju stále, kdyby jsme elektrifikovali stát, tak se zbavíme značné části plynu a je to záležitost několika let, než by se ty elektrárny postavily. Do té doby by se musela dělat ovšem rozumná a nikoliv ideologická politika jako někde za Sovětského svazu anebo za nacistů. Jenomže bohužel, jak si v tomto státě, jak říkám, mám pocit, že jsme okupovaný stát. Další dotaz. Ptá se Dalibor. Pane Kolere, koho volit? SPD či koho? Děkuji, píše za pořád, píše Dalibor. No tak teď máme co za volby? Teď máme senátní a komunální. Co máme ještě? Cože komunální. Prezidentský jsou až v lednu. No tak jako takhle, co se týče senátní, no tak podle mě senát by se měl zrušit. Já jsem dokonce kandidoval do senátu s tím, že senát by se měl zrušit. Geniální plzeňáci si tam zvolili Vidrýska, který kouká na Radyni, který to určitě pro tuhle zemi udělal hodně za tu výplatu v senátu. To je prima. Od té doby jsem ztratil jako dobrý vztah Plzni, když to řeknu na rovinu.
protože jsem vždycky považoval Plzeňáky za rozumné a vlastenecké lidi, třeba 311. bombardovací peruci většinou skládal z lidí z Plzeňska, no ale dneska bohužel mě připadá, že Plzeň je po Praze a Brně je třetí baštou lichvářské zlodějiny a pitomosti, no ale co se dá dělat, no. Takže ne, prosím vás, jako můžeme volit SPD a co se týče, samozřejmě je to jediná parlamentní vlastenecká strana. Řekněme si to na rovinu. Přesně jinou tak, vlasteneckou jinou stranu v parlamentě nemáme. Ať už má kdo rád nebo nerád koho v SPD, říkám já teda výrazně nemusím, nerušila, jako, ale je to tak. No a co se týče komunálních voleb, no volte lidi bez ohledu na partaj, případně i, o kterých víte, že to nejsou lumpové zloději a sluhové cizáků, protože jsou taky v těch komunálních volbách jsou lidé, kteří mají, řekněme, místní skupiny, které nepatří k žádné politické straně. A v tom, z tohohle hlediska je třeba, aby skutečně se volili ti domácí, které znáte a o kterých víte, že to nejsou zloději a sluhové cizáků a hajzlové, a vypakovali odtamtud ty zástupce těch partají, u kterých je to bohužel v řadě případů pravda. Ale nemusí to být, já říkám, já mám známé lidi u komunistů, v ODS, u lidovců, tam je hromada slušných lidí, jako, který mě připadají, že jak je vůbec možný, že jsou v jedné partaji s tou trapnou banderovskou partou Fialy a spol. Jo. Kde nemám známý je teda ANO, protože to vidím jako lichvářskou stranu a samozřejmě nejhorší partaj u nás jsou Piráti, že to je totální podvod na lidech, to je, a Bartoš to je designovaný nástupce Babiše, až odtáhne. Jo. To je největší ohrožení tohoto státu, byl vždycky Babiš, ale ve chvíli, kdy nastoupili Piráti, tak musím říct, že jako Piráti tvoří největší ohrožení této země od roku 45. Tak další dotaz. Dobrý večer přeji. Vítečný pořad. Otázka. Pokud by Rusové odtajnili archivy, nastala by u nás změna k lepšímu? Děkuji za odpověď. Ptá se Vojta. No takhle, oni to samozřejmě odtajnit můžou a naši budou tvrdit, že je to pro putinovská propaganda, že jo. Protože kdyby vylezly ty svinstva, které tam jsou, včetně teda kompletních seznamů spolupracovníků státní bezpečnosti a podobně, tak by měli vážný problém. Mnozí naši partajníci, ale oni by určitě řvali, že to jsou ruské výmysly, propaganda, že to není pravda, že jejich otec nebyl na gestapu a nepodílel se na holokaustu. Já jsem se taky nestačil divit svého času, když známí vyhrabali informaci, že Soros se původně jmenoval Schwarz a že se podílel na arizaci židovského majetku. No to znamená, že se podílel na holokaustu, protože samozřejmě ty židy poslali do plynu. Že, no a to je prosím reprezentant jaksi toho, co se nám dneska snaží všichni vnucovat. Že hlavní ideolog z největších svinstev a takže Žid Schwarz přejmenovaný úspěšně ve Spojených státech, spolupracuje s nacistou v Londýně v rámci velkého resetu neboli nového světového řádu, jak tomu říkali hitlerovci, že? Úžasné, jaké svině existují na světě. Jako já, když jsem zjistil, že Soros se podílel na holokaustu, tak jsem říkal, ano, to se dalo od té svině čekat. Jinak tady Vojtovi, Rusové už hodně z archivu odtajnili, ale především odtajnili archivy týkající se pouze Ruska. A toho využil spisovatel Jiří Šifrín, který napsal podle těchto odtajněných archivů knihu Bůh synergie. A jsou tam v každé stránce, u každé informace je tam odkaz na odtajněný archiv. Bohužel Rusové, a já jsem to četl v jiné knížce, kterou napsali ruští a západoevropští historikové o tom, jak probíhala diplomatickou cestou před druhou světovou válkou, tak oni Rusové nechtějí odtajnit informace a archivní, které mají vzhledem k ostatním státům. Možná, že bychom se ale opravdu divili. No to bychom se divili zcela určitě. Já bych připomněl, že jediný kompletní archiv STB je v Moskvě. Že jo? Ano, přesně tak. Protože tady tehdy odvezli z Brna do Milovic, šoupli ho do letadel a odfrčeli.
Ano, a ty zbytky, co tady zůstaly, to je obrovský podvod, který se jenom využívá k terorizování lidí a jejich vydírání. Já jsem viděl v televizi tehdy v 89. roce, potom listopadu, potom Hadráku, záběry, mám to úplně před očima, pane Kolere, ze Zbraslavské skládky, kde hořely archivy, které se tady u nás museli zničit. No, to byla velká komedie. A natočil se tam, někdo tam natočil záběr, jak tam hoří spis Václava Havla jako spolupracovníka. No jistě, no tak jo, Havel měl krycí jméno Profous, ano, to jako ano. Je známé, teda aspoň mezi odborníky, členem KSČ, to se taky ví. Mě udivuje, že naše komunistická strana, která samozřejmě již členové to museli vidět, to nikdy nevytáhla, že to člověk se musel dopátrat všemi možnými bočními uličkami. Dotaz. Dobrý večer do studia, skvělý pořad s panem Kolerem, jako vždy. Jak vidíte rizika bydlení ve městě? Na co všechno se připravit v případě krize a nepokojů. Děkuji za odpověď a pěkný večer. Pavel z Pardubic. No, v případě krize a nepokojů to mě ve městě moc nevymyslíte. Protože město je ideální právě pro všechny možné typy kriminální a násilné činnosti. Lidi se neznají, je tam obrovský problém se zásobováním velkého množství lidí, lehce se dají narušit různé vodovodní řady a elektrické rozvody a tak dále. O plynu radši ani nemluvě, že ten bouchá, to jsem tady připomínal, že kdybychom elektrifikovali stát, tak to máme levnější než ty rozvody plynu a bezpečnější, ale bohužel tady rozhodují samozřejmě lichvářské kšefty a ne zájmy státu a jeho obyvatel a voličů. Takže jako ve městě to moc nevymyslíte. To jako tam, zvláště teda na sídlištích, tam se neznají pomalu lidi mezi sebou. Na vesnici se všichni znají, že jo. Tam jako když bude zlé, no tak se tam dají dohromady. Vždycky jsou tam nějaký myslivci se zbraněma a ty lidi vědí co a jak a vědí kde je co a dokážou navíc přiložit ruku k dílu. Jako pokud si představíte město obývané pitomci, kteří umí akorát čumět do mobilu, no tak to je špatně, to je ideální cíl pro teroristy, jako si nedělejme žádné iluze. A ani se nemusí moc snažit, stačí, když zlikvidují dodávku vody a jsem zvědav, co by naše ozbrojené složky posluhující cizákům dělali, kdyby skutečně vypadl dovoz vody nebo transfer vody do Prahy. Protože ty cisterny na ten rozvod prostě nemají. No, oni jich ani nemají tolik. To by byla, stačilo by týden a byla by katastrofa. Jo, a můžeme začít tím, čím by se splachovaly záchody. Přesně tak. Tady zajímavý pořad je to, k čemu jsem se nedostal v první polovině pořadu. Tak teď to tady za mě říká posluchač Vláďa ze Zlína. Dobrý večer, pánové. Ukrajinská armáda dostala ty raketové systémy HIMARS, píše se to HIMARS, a naše média se zalikají nadšením, jaká je to zázračná zbraň a jak to tam teď těm Rusům natřou. Co ano, na to pan Koller? Děkuji za reakci. Posluchač Vláďa ze Zlína. Ale prosím vás, HIMARS je záležitost pro Boha z předlistopadového období. Je to raketomet na podvozku, upraveném podvozku, teda BVPM-2. Je to normální salvový raketomet, jako každý jiný. Má to docela dobře vyřešené, teda přebíjení je možné tam používat různé ráže raket. Mimochodem stejný systém vymysleli, realizovali Slováci ve společnosti s německou firmou Diehl, která je, myslím, součástí Rheinmetallu, pokud se nepletu. Takže to není žádný zázrak. Je to normální salvový raketomet, no ale tak jako odborníci typu Lukáše Wissingera, kteří nevědí, že šrapnel byl vymyšlený už v 18. století, se zalikají nad tím, že tam používají šrapnelovou munici. No, to je pravda. Když se podíváte do služebních předpisů za Rakouska, najdete tam šrapnely. Když se podíváte do služebních předpisů z Republiky první, najdete tam šrapnely. Když se podíváte do služebních předpisů kteréhokoliv státu za druhé světové války, najdete tam šrapnely. A když se podíváte i do poválečných předpisů, zase tam najdete ty šrapnely. Takže nic nového pod sluncem. Oni prostě mají velkou šrapnelovou hlavici, která je samozřejmě nebezpečná, nepříjemná, ale opřímně řečeno, radši bych teda riskoval šrapnely než termobarické hlavice z ruských raketometů, když to řeknu na rovinu. Protože ten šrapnel, to je v podstatě, když vás zasáhne kulička, jo, nějaká střela.
ale když jako vás zasáhne jako tlaková vlna z termobarické zbraně, tak vám plíce letí ústy ven a střeva análním otvorem. Jo, takže ono samozřejmě, oni se zalíkají nad každou blbostí, já jsem to říkal včera u Ivana Davida, že jo, babička zahnala hráběmi ruskou divizi a cikáni ukradli raketový systém a zemědělci otrávili Rusy třešněma, to jsou takové ty bajky, stejně jako ty ruské zločiny z velké části byly vymyšlené, nakonec se ukázalo, že vlastně hlavní ty zločiny a násilnosti tam realizuje právě ukrajinská armáda, ukrajinské milice, ale především teda ti zločinci z těch žoldáckých a zločineckých praporů Azov, Donbas a podobně. No, takže ono není moc nad čem se zalikat. Tady je důležité ne kdo vždycky vítězí v českých médiích, ale kdo postupuje. A postupuje ruská armáda, získává čím dál větší část ukrajinského území. Ukrajinci mají minimálně dvojnásobné ztráty na lidech a patrně naprosto katastrofální ztráty na technice. Já jsem posledně, myslím, jsem tady četl, že před válkou měli 2800 tanků a brečí, že nic nemají. Ano, a kde je nechali na bojišti? Dovedete si představit 2800 tanků, když naše armáda jich má 30. No. Takže tam je ta situace jasná. Ukrajina armádu prohrála už dávno, protože strategické cíle pro ukrajinské vítězství by bylo pouze dobytí Donbasu a Krymu a to se jim nikdy nepodaří. No tím pádem je to jenom skutečně zločinecké prodlužování války na Ukrajině, vraždění a strkání lidí do masomlínku. Je to svinstvo, které stojí skutečně na zločinné politice NATO a EU. Protože kdyby toho nebylo, tak se mohlo už před 3 měsíci mohly být ukončeny boje jednáním a řešilo by se to u stolu a ne na hromadách mrtvých, mrzáků, vdov a sirotků. A mrtvých dětí, ano, je to tak. Další dotaz. Čeká Finsko ukrajinizace a dají se Finové dotlačit do agrese? A když Finové Rusy nenapadnou a ukrajinizace jim nehrozí, protože oni jsou dost velký nacionalisti a nenechají se zdobitčit jako Ukrajinci nebo Češi. A on to asi pan posluchač Marek z Opavy myslí tak, že třeba je asi od roku 2017 je oficiálním znakem finského letectva Hakenkreuz. Ale to je historický znak, prosím vás, oni měli Hakenkreuz mezi světovými válkami dávno před nacisty. Já. Tady je zase problém toho Hakenkreuze, že se z něj dělá jenom znak nacistické třetí říše. To je přece historický znak, známý po celém světě, to je první věc. A druhá věc, finské letectvo ho používalo už dávno, někdy ve 20. letech. Jo. Takže Finsko, jak známo, vzniklo díky dobrotě Lenina, který umožnil Finsku, aby odešlo ze svazu tehdejšího Ruska na základě práva národů na sebeurčení. Totéž Pobaltské republiky. Že jo, to ti všichni odešli vlastně z Ruska, protože Lenin uplatnil právo národů na sebeurčení. Jo, to, o tom se taky nemluví, to je stejné, jako se nemluví o tom, že Rusko zaplatilo ukrajinské dluhy, ukrajinský podíl na dluzích z Lendlízu. No a druhá část otázky, kdy vznikne u nás v Česku něco jako prapor Azov? To nevím, jak je myšleno, protože takový dobytek tady snad nemáme. No právě, jestli tady máme takový podobný dobytek, který by do toho nacistického... Ale já bych řekl, že pár dobytků odjelo na Ukrajinu a doufám, že se nevrátí, protože jak říkám, zaprvé jsou to zločinci, kteří podporují nacismus a fašismus a ti by teda rozhodně měli být stíháni. No a za druhé jsou to blbci, jestli teda tam jdou válčit za zájmy nějakých lichvářů typu Kolomojského nebo nějakých jejich amerických parťáků. Takže říkám, lumpy a idioty podporujeme v tom, aby odešli a modleme se, aby se nevrátil. Nevěřím k tomu, že by tady něco takového vzniklo, i když blbců je tady dost, ale myslím, že tak daleko to nedojde, protože většina těch, co podporují ten fašistický režim na Ukrajině, jsou příliš blbí a příliš neschopní, aby se dokázali takovýmto způsobem realizovat. Další dotaz. Dobrý podvečer, pánové. Pane Kollere, myslíte si, že zhoršující se situace v České republice vyburcuje národ, aby se více účastnil voleb na podzim?
a ne, že třetina bude sedět doma. Děkuji za odpověď, Michal 62. To je velká otázka, jako když vidím, jak Češi zblbli za posledních 30 let, což není můj názor, to je názor několika mých známých vysokoškolských profesorů, který si nad tím zoufají, tak skutečně nejsem schopen předpovědět, jestli Češi dostanou rozum včas, nebo se skutečně z nich stane takový dobytek, jako dokázali udělat ty zločinci z Ukrajinců. Tak tady mám zajímavou otázku na druhou stranu světa. Zdravím vás, pánové, má otázka je taková, kdy si myslíte, pane Kollere, že Čína podnikne special operaci na Tajvanu? Všechny indicie k tomu směřují. Myslím, Čína si v klidu počká, až jí Tchajvan spadne jak zralé ovoce bez boje. To je můj názor. Číňani jsou totiž hrozně mazaní. Za prvé, to nejsou takový blbci, kteří si hrajou na aktivistickou politiku, jako čeští politici a mediální pracovníci. To je pro boha stát, který se opírá o historii, která začíná před x tisíci lety, ani to pořádně nevíme kdy, a je to stát, kde se před více než 2000 lety už šifrovalo. Tam jsou úplně někde jinde než my, nemluvím o tom, že teda východní Asiati jsou nejinteligentnější rasa. Jo. A to je v tom, tím je mimo jiné dáno vítězství Ruska ve válce na Ukrajině, kdy bojuje proti celému NATO vlastně hrdinsky a Evropské unii. Protože má taky za sebou velkou Čínu a ta Čína má dneska takový hlas, že tam o tom není třeba diskutovat. Podle mě se Číňani na Tchajvan vykašlou, protože jim nakonec ekonomicky spadne do ruky, až se podlomí nohy Spojeným státům, které se rozsypou, jestli to povedou furt takhle úspěšně, a rozsype se díky rasovému napětí jejich armáda. Tak ta otázka ještě pokračovala, že si pan posluchač Horčička David z Opavy myslí, že by Američani neudrželi dvě fronty, ale jste a ještě no proto navíc. No mají blbce v Evropské unii, ne? Ano, a on to Biden řekl jasně. Pozabíjet ve válce s Ruskem. Ale teď oni to Američani řekli úplně jasně, že nebudou se vměšovat, a dokonce to řekl Biden, mu to někdo napsal, že se nebude vměšovat do konfliktu na východě Evropy, že od toho je tady Evropská unie a NATO, ale že okamžitě zasáhnou vojensky, jakmile by čínská armáda chtěla násilně obsadit Tajvan. Jak říkám, no, ale Tajvan to spadne Číňanům do ruky jako dobře uzrálý ořech. A navíc, budou se smát. Navíc je tady píše pan. Ale dneska plno tchajvanských firm podniká v Číně se svolením čínské vlády. Vždyť oni jsou na nich závislí, jenom idioti, jako je náš pan šéf senátu Vystrčil, který vypadá jako šašek i se tak chová. Ano, nevidí, ano. Že nám Tchajvanci budou prodávat čínské zboží s přirážkou. Ale k tomu není co dodat, to je celková odborná úroveň. Nemluvím o morální úrovni lidí, kteří vedou tuto zemi. Čest výjimkám. A ještě tam je dodatek, celkem logicky, že to je v podstatě od Spojených států zprostěhárna, když vyhrožují zemi, která jim půjčuje každý den ohromný spousty peněz a bez čínských peněz by nepřežili. Ano, a ve které nakupují náhradní díly na svoje vojenská letadla, ano, to a, všechno víme. Ano, dokonce ne, jako Američani mají obrovský problém, ta rasová válka, co tam vyvolali, ta se jim zle nevyplatí. Hmm. Já jsem to viděl už, když jsem byl na misi v Kuwaitu, tam jako oni sloužili bílí černý spolu, ale jakmile padla, tak šli bílí s bílým a černý s černým a tam žádný multikulturalismus není. Jo. Asiati šli většinou s bílejma samozřejmě, a kdybyste řekl Mexikánovi, že je černoch, tak dostanete pěstí nebo ano, nožem. Ano, ano, a s tím nožem. Zdravím všechny příznivce, další dotaz Svobodného rádia. Pořád se mluví o hladomoru na Ukrajině. A co hladomory v Indii a okolí, když byly pod správou Velké Británie pod vedením Winstona Churchilla? Děkuji a s pozdravem Karel Bartoš od Uherského Hradiště.
No, má pravdu, těch danoborů bylo plno, ale na té Ukrajině to je skutečně obrovská konstrukce. Ten hladomor byl ve velké části Sovětského svazu tehdejšího a částečně to zavinila, jak říkám, ta politika tahanice kolem kolektivizace, to je pravda. Dalším faktorem bylo, jak jsem uváděl, že tedy Británie požadovala platby v obilí, nikoli ve zlatě, a další faktor byly samozřejmě lumpa a zlodějiny, Viskaganovič a ilegální prodej potravin z Ukrajiny do Rumunska a Turecka. To, že by Stalin chtěl vyvraždit Ukrajince hladem, to nikde není prokázáno. Že možná neměl rád, tomu bych docela věřil, ty vztahy tam byly docela zvláštní, řekněme. Na druhou stranu Stalinův nástupce, že jo, to byl vyloženě agent ukrajinských zájmů, Kaganovič byl Leninův emisár na Ukrajině, Brežněv byl Ukrajinec, to je prokázané, že jo, na internetu kolují fotky jeho dokladů, kde je jasně napsáno, že je Ukrajinec. Ukrajina měla výsostné, zvýhodněné postavení v tehdejším Sovětském svazu. Ano, to měla. Oni měli vlastní ministry a tak dále v těch republikách. Takže nakonec Ukrajina získala mimo teda svoje území v době Sovětského svazu Krym a pěkný kus teda, řekněme, bývalého Polska, bych dodal. Jinak, jo. Co se týče toho hladomoru, tak já díky Jiřímu Šifrinovi jsem viděl tabulky, které odtajnili ruské archivy. Tak si představte, že za toho hladomoru bylo vypěstováno více obilí, nežli v prvním roce a v druhém roce velké vlastenecké války. A přitom tady byla hladomor, umíralo tam, na Ukrajině umřelo opravdu 2,5 milionu lidí, ne 30 milionů, jsou keci, 2,5 milionu lidí. Kdyby zemřelo 30 milionů, tak se ten Sovětský svaz zhroutil. No přesně tak, tam kecají tyhle ty neználci. Ale na druhou stranu, v té prvních dvou letech té vlastenecké války nikde v Rusku žádný hladomor nebyl, s výjimkou třeba obleženého Leningradu a podobně. Takže tam se objevily i zakopané stovky tun, tisíce tun zakopaného obilí takzvaných poměšiků, to znamená takový národní správci, kteří chtěli tímto hladomorem zhroutit, zničit sovětský režim. Ano, no to byli sabotéři. Ano, víte, sabotéři. Co je na tomto nejhorší? Já jsem se nad tím zamýšlel a dával jsem dohromady informace a zjistil jsem, že vlastně tíhlenství ukulaci a poměščici, on ten poměščík, to je věc vlastně, která pamatuje vlastně už cara Petra. Ano, ano. A jo, ale to byli vlastně lidé, kteří ve své tuposti se vracejí tam, kam se vrací Evropská unie, pod zemědělské produkce k malým sedláčkům. A to je vždycky méně výkonný způsob výroby potravin. Stalin přece ty svoje kolchozy a sovchozy okopíroval od Američanů. Akorát, že tam na to neměli dost technologie a dělali to násilně, že tam ty lidi honili násilně do toho. Ale nikdy ten mužik s tím jedním koníkem nebo s kravkou a s dřevěným pluhem nemohl vyprodukovat tolik, co moderně řízený systém využívající traktory a kombajny. Tyhle blbové, ti kulaci, se vlastně chtěli udržovat středověký systém zemědělské produkce. Jak známo, tak Stalin nebyl blbec a dokázal si zajistit informace, jak to dělají ve Spojených státech. No a přece ve Spojených státech dneska už žádné malé farmy nejsou. Tam se všechno přešlo na velkoprodukci. Mimochodem třeba největším producentem rýže na světě je stát Texas. Jo. Hmm. Ale tam už se dávno přešlo na obrovské farmy, které jsou navíc servisovány specializovanými traktorovými a kombajnovými stanicemi. To je ale přesně to, co svého času prosazoval Stalin a neměl proti sobě pologramotné blby ožralé vodkou a prolezlé syfilisem. Je to tak, protože v podstatě oni chtěli, tihleti lidé
chtěli zničit ten režim, právě protože jim šlapal na perka a zakasovali jim tohleto kšeftování. Likvidovali jim zlodějiny a likvidovali jim to, že v podstatě násilím vládli těm ostatním rolníkům, kdy kulak znamená pěst. A navíc, ano, oni ti kulaci a poměšici, tak tady tam dělali to, že jim půjčili peníze na takový úrok, na osivo těm zidům. Ano, lichvařili, no. Přesně, strašně moc. Lichvařili. A nakonec oni jim to museli, propadlo jim to políčko, těmhle těm lichvářům. Dostali se z nich žebráci a námezní síly. Ano, přesně tak, přesně tak. Takže, ale opravdu... A dneska ta propaganda nám tvrdí, že ti kulaci byli největší zemědělci. Prdlajc, to byli přesně takový lichváři jako Babiš. Kšeftovali s penězma a obírali ty ostatní. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Plní zapojení Kadyrova jiný účel než jen začištění území? S pozdravem všem ve studiu, Valérie Tomečková. No to nevím, já se s Kadyrovem neznám, ale takhle ti bojovníci kadyrovští jsou prostě dobrý, no tak jako jestli jsou ochotni tam bojovat, tak proč by je neangažovali? Já jsem pro... Tady píše posluchač Obst, kam se poděl ruský dluh? Já teďka nevím, jaký ruský dluh. Ne, ono je šaškárna kolem ruského dluhu, ono je to asi proba asi 2,8 miliardy korun. A západňáci totiž přišli s tím, že vytvořili systém, že Rusové nemohou splácet svoje dluhy, přestože splácet mohou a v médiích vykřikují, že Rusko je finančně nahromadě, protože nesplácí dluhy. No. Tak a ono to je ve skutečnosti tak, že Rusko v termínu ten dluh zaplatilo v rublech do té banky, která to měla převádět, západní banky, a v rámci sankcí ta západní banka těch 2,5 miliardy nebo 3 miliardy na našich korunách zadržela, neposlala je těm věřitelským bankám a vyzvání teďka západ, že je Rusko platební neschopnosti. Ale ano, že takže to... oni ukradli ruské peníze. Ano, ukradli ruské že peníze. Rusové jsou platební neschopnosti. Přesně tak. To je typicky lichvářský podraz a svinstvo. Když se podíváte, tak to najdete především na našem slavném seznamu. Ano, tam to bylo. A navíc, pane kolere, ještě jednu věc, určitě to víte. Vy jste o tom hovořil, že Sovětský svaz za Stalina tehdy nesměl platit zlatem, on kvůli tomu vyrobil... No to bylo nějakou dobu, to byla právě ta sviňárna, že Britové chtěli vyloženě vyvolat hladomor v tehdejším Sovětském svazu, ano, proto odmítli platbu zlatem, přestože by ho samozřejmě chtěli a nutili Rusko, aby platilo v obilí. Nejenom v obilí, ale oni chtěli podíly na těžbě ropy. No protože, no to je jasný, protože těžba ropy v Baku patřila Detterdingovi, což byl hlavní akcionář, což byl Brit a byl to člověk, který dlouhodobě organizoval lumpárny a sabotáže proti Sovětskému svazu, že jo, Detterding. Ten podporoval nakonec, pokud si pamatuju, dokonce i ty ukrajinské teroristy a banderovce. On podporoval už v občanské válce, podporoval Kolčaka. Ano, přesně tak. Tak. Rothschildové ty byli chytrý, ty odtamtud zmizeli, když se to začalo sypat. No a v podstatě Detterding byl téměř jediný velký nebo z velké části akcionář nebo majitel vrtů v Baku. Potom tam byli ještě nějací Francouzi, pokud si pamatuju. A základ byl Detterding a vlastně od Detterdinga se odvíjí Royal Dutch Shell. Že jo? Ano. Tak tady máme od paní Lenky, abychom zveřejnili adresy, kde nás může poslouchat. Už máme udělané stránky komplet, to znamená, když si napíšete www.svobodneradio.com, tak nás dostanete, ale i když tam dáte to .cz, tak automaticky by se to mělo, jak mi bylo řečeno, převexlovat na ten cizí, na ten .com, takže tam to stačí takhle nás najít úplně lehce. Tak vážení přátelé, odpověděli jsme hodně otázek, ještě tady jsou, já vám za ně děkuju. A protože už máme 21. hodinu, tak já musím panu Kollerovi poděkovat, že si na nás zase udělal čas, je to vždycky výživný pořad. A takže mu děkuju, že jste si na nás, pane Kollere, udělal čas. No a přeju vám hodně zdraví, hodně úspěchů
A hodně přejme klidu. Si všichni hodně zdraví, protože se blíží další show na téma lumpárny, kterou já nazývám vakcinační holokaust. Ano, ano. Primula, že jo, zaměstnanec Chrénka, který tady také kdysi přišel z Holouřití, dneska je miliardář a vydělává na kšefty s Pfizerem. Tak už zase začíná burcovat, jinak já nevím, jestli jsem to říkal, tak jsem reklamu firmy Pfizer objevil v nacistickém časopise Signál. Vidíte. No, a popřeju všem, aby teda se nenechali terorizovat, aby předávali svoje názory druhým, aby jsme nezůstali v izolaci v té záplavě lži a svinstva a aby si dávali pozor na falešné vlastence značky Bobošíková, Konečná, Vítová, Volný, Robejšek a tak dále, protože bude obrovská snaha, aby se opět zlikvidovaly všechny možnosti, kdy se vlastenecké síly v této zemi spojí, aby tato země nebyla ubohou žebráckou kolonií. Ano, děkuji za tato závěrečná slova, pane Kollere, a já dodávám ještě, volte vždycky jenom ty, které dobře znáte a věříte jim. Protože jak se tam dostanou ty zmetci, tak to bude tak špatné i na těch obcích a v obcích se hospodaří s ohromnými penězi v rámci celé republiky. V komunálu se pohybují větší peníze než ve státním. Ano, přesně to, to mi říkali, i když jsem byl těch pár let členem ČSSD, odkud jsem teda vystoupil 7. ledna 2016, že jo. Nakonec včera jsme se zasmáli spolu s Ivanem Davidem, protože jsme vystoupili z ČSSD oba. Nehledě na to, že z ČSSD vystoupil i skvělý Jarda Bašta. Tam jich vystoupilo mezi náma hodně. Hodně a ono se není čemu divit, protože to je skutečně nejprohnilejší a nejodpornější politická strana. A je smutný, že tam mezi řadovými členy je hodně slušných a inteligentních lidí a ještě podporují ty odporné lumpy a slouhy cizáků. Je to tak, je to smůla. Tak jo, pane Kollere, díky moc a dobrou Bylo noc. Ctí, dobrou a noc. Za 14 dní se budu zase těšit a můžeme probrat další zajímavé informace, které se od té doby udájí. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím. A jenom upozorňuji, že zítra od 17. hodiny děláme přímým přenosem z Prahy. Soňa Zikmundová to bude dělat, ten přímý přenos přebírat to bude Martin Dukát a Kladno to bude vysílat na naše vlny. Tak budeme dělat přímý přenos předávání Kramériovy ceny. Kramériovu cenu bude předávat si myslím Petr Žantovský a už jsme se spolu dohodli, že uděláme co nevidět, jak nám vyjde oběma termíny, pořad právě o tom, proč vznikla Kramériova cena, protože bude mít už sedmý výročí, proč vznikla, komu se dává, z jakého důvodu a vůbec o této ceně si uděláme pořad. No a samozřejmě zabrousíme i na ty neskutečné cenzury. Takže to je... Ano, můžu vám skočit do řeči. Ano. Ano, ta Kramériova cena je skvělá a Petr Žantovský je výborný a dlouhodobý vlastenec, takže ode mě pozdravujte. Budu ho pozdravovat, zítra se s ním uvidím. Díky moc. Takže vážení přátelé, to je i ode mě ze studia Beta všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit zítra naslyšenou. A tak ono to nebudete ani se mnou, ale spíš se Soňou Zikmundovou. No a od 18.30, kdy skončí náš přímý přenos, přebírá Zdeněk Chytrá, který bude mít další velmi důležité informace. To na nás čeká a co nás nemine. Takže ode mě je to vše a dobrou noc.